Dobrý den, já jsem Gabriela Jägerová z Tachovského útulku u Šmudliny. Všechny vás moc zdravím, moc vám chci poděkovat, že jste vybrali právě útulek u Šmudliny vlastně k vánoční podpoře. Moc si toho vážím. Škoda, že to je hezký prostředí, to je to tu krásný. Tady máme tripíčka, kvůli tomu, že jsem nechtěla být. Nikdo dělá s tím, že on je... Jsem ráda, že jste přijeli k nám do útulku podívat se, moc si toho vážím. Míšo, ahoj příteli. Míšovi umřel pán a asi trošku dostával, tak on je trošku, když vidí chlapa, tak... Nudí se tady, chlape. Tady to je kora, ta nám jde pod tý hlavu. Tak jsme tam usedá desu. Majitelka už ji nechtěla. A tady má ségru. 7 let jim byla spolu a oni se jí 7 let rvali. Já to nechápu, proč je měla. Vidíte se, jak je zízvena. My máme asi tak měsíc. Vidíte to, jak mám obličej zvěna, a druhá to je to samý. Ale já to nechápu, když se jim nesnesou, proč je mají doma. Doufám, že se vybere dost peněz pro naše pejsky. Jak finance využijeme, zatím nevíme. Asi bychom ji upotřebili na aktuální stav. Pokud budeme potřebovat třeba uhradit veterinu, tak finance použijeme, anebo je použijeme na výstavbu rozšíření útulku u nás v Šmudlině.